clickbait, nebo to není clickbait, byl unesený nebo nebyl unesený. A jako z části to clickbait je, ale vlastně není, protože unesený jsem byl, sice ne nějakým jako únoscem, co by se mnou dělal nějaký nekalý věci, ale byl jsem unesený Natálkou, mojí přítelkyní, protože jsem dostal dárek k narozeninám, že mě prostě posadila do auta, řekla mi, co si tak jako zhruba mám zbalit a dovezla mě, nebo dovedla, odnavigovala mě sem na samotu u Benešova nad Černou, kde jsme v takovém úžasném srubu a jsme tady jako na dva dny, jenom tak jakoby vypnout, zrelaxovat a je to úplně fantastický. Tak jsem si říkal, že se o to prostě musím podělit s váma takhle na YouTube a zároveň mám super název pro video. Byl jsem unesený. Přijeli jsme včera večer, no spíš v noci, a dneska jsme si to tady ráno byli projít po okolí. Je to úžasný, tady všude kolem jsou jenom lesy, široko daleko nic jiného, ticho, klid a pohoda. Teď jsem si dopil kafe a našel jsem tady nějakou hezkou procházku, asi 2 kilometrovou tady po okolí, tak se půjdem projít zase. A jinak ráno jsme si dali snídaní, míchaný vajíčka. It was at this moment that he knew he fucked up. A kde jsem to skončil? No, dali jsme si snídaní krásně tady s výhledem na les. A pak jsem roztopil v krbu, což jako v červnu by jako člověk asi úplně nepotřeboval topit v krbu, ale pro tu atmosféru to za to stálo. No a teď teda vyrazíme na tu procházku, tak vás vezmu sebou. Máme ráno, druhý den a ještě moment teda. Krom toho, že se značně ochladilo, tak i dost prší, což je ale v pohodě, protože my stejně odjíždíme za chviličku. A včera, když jsme chtěli všechno stihnout, tak bylo krásně, tak máme radost. Večer po tom, co jsme se vrátili z té procházky, kde na nás mimochodem zaútočil nějaký vražený pes a chtěl nás zakousnout a my jsme lezli na strom a bojovali jsme o holej život. A o tom možná někdy se píšu knížku. Tak jsme si potom upekli pusty, což prostě k tomuhle tomu všemu patří. To je neodmyslitelný. A já si teď teda jenom dopiju kafe. Zbalíme se a pofrčíme domů. Tak jo, díky, že jste se koukali na tohle video a my se uvidíme u nějakých dalších. Tak si mějte hezky. Zatím čau.